Čo vám na hodinách deti po hlave? Alebo sú krotké ako baránky a posluchajú vás na slovo? Asi ani jedno z toho, ale přesto chcete zlepšit způsob práce s dětmi ve vašich hodinách a chcete v nich probudit jejich vnitřní motivaci. Pridajte sa k nám na jedinečný workshop day naživo s Hankou a Majkou, na ktorom sa spoločne naučíme, ako pracovať so skupinou tak, aby to bavilo vás aj deti. Akcia bude v 2 termínoch v Čechách a na Slovensku, z ktorých si môžete vybrať. Hani, kedy a kde to bude? Můžeme se společně sejít buď v Praze 12. října, Majko slovensky je to, 12. oktobra, anebo potom v Bratislavě, to bude 9. listopadu. 9. novembra. Na všechny se moc těšíme. Počet míst je omezen, abychom se vám mohli opravdu důkladně věnovat. No a těšíme se, že se s vámi uvidíme. Přihlaste se na linku.